Vítejte u dnešního videa. Za jeden jediný den se každému z nás vytvoří na zubech zubní plak, který je jedním z hlavních důvodů čištění zubů. Pevně věřím, že si všichni poctivě zuby čistíte, nebo vás toto video přinejmenším donutí. Ale co by se stalo, kdybychom si nečistili zuby týden, měsíc, rok, nebo dokonce celý život? Jaký dopad by to mělo na naše zuby a celkové zdraví? Na to se právě teď podíváme, tak se pohodlně usaďte a začínáme. Jak jsme si již říkali v úvodu, na zubech, dásních a dokonce i na jazyku se během dne tvoří zubní plak. Ten se skládá z vrstvy bílkovin ze slin, ve které se dále usazují bakterie z jídla a tekutin. Zubní plak je tedy hlavní příčinou kazivosti zubů, zápachu z úst, zánětu dásní i parodontózy. Proto je velmi důležité ho alespoň jedenkrát za 24 hodin odstranit. Ale jak by vypadaly naše zuby, kdybyste si je přestali čistit po zbytek života? Prvních pár dní nepocítíte výrazné změny. Jen když si přejedete jazykem po zubech, ucítíte vrstvu zubního plaku. Uplyne týden a vy i vaše okolí se začíná všímat odporného zápachu z vašich úst. Lidé se od vás drží trochu dál, když s vámi mluví, ale špatný dech je to poslední, na co byste měli myslet. Nevyčištěný zubní plak začíná postupně díky minerálům ze slin tvrdnout, až se utvoří zubní kámen. A tady všechna sranda končí. Zubní kámen je tedy tvrdý povlak, který již nelze odstranit kartáčkem v domácích podmínkách a je nutno navštívit svého zubaře či dentální hygienu. Pokud to neuděláte, zubní kámen bude uvolňovat dráždivé a agresivní látky pro vaše dásně, které časem zčervenají, otečou a když jsou zanícené, vzniká takzvaný zánět dásní. Uplynul zhruba měsíc od vašeho posledního čištění zubů. Dobrá zpráva je, že pokud člověk stráví průměrně 4 minuty denně čištěním, vy jste si za ten měsíc ušetřili zhruba 2 hodiny času, který můžete využít například ke sledování filmu. Ovšem, mám tu i horší zprávy, v podobě tvorby zubních kazů. Takže, abychom si to shrnuli. Vaše zuby jsou pod nánosem silné vrstvy zubního plaku, zubního kamene, bolí vás dásně a navíc se vám tvoří zubní kazy, které postupně požírají vaše zuby. Může se také stát, že zubní kaz po nějaké době začne prorůstat hlouběji do zubu, kde může způsobit bolestivý hnisavý zánět. Jak čas plyne, problémy s vašemi zuby se budou zhoršovat a zhoršovat. Každé jídlo, které se pokusíte sníst, bude provázet silná bolest. Až zhruba po roce neřešení těchto problémů pravděpodobně dojde k parodontóze, což je pokročilá infekce dásní, která způsobí, že se vaše dásně začnou oddělovat od zubů. V těchto místech se pak uvolní prostor pro další shromažďování zbytků jídla a bakterií. Vaše dásně postupně ustupují a dochází i k poškození kostí, které drží vaše zuby na místě. Časem tyto zuby samovolně vypadají. Po několika letech nečištění zubů vám toho v puse moc nezbylo, ale to není konec. Zánět dásní a bakterie z úst pochopitelně putují dál do vašeho těla, kde oslabují imunitní systém. Existují studie, kde je popsáno, že zánět v ústech může mít souvislost s plicními chorobami, chorobami krevního oběhu, předčasným porodem, ale také aterosklerózou. Podle statistik mají pacienti s parodontitidou až dvojnásobně vyšší riziko onemocnění srdce a čtyřnásobně větší nebezpečí srdečního infarktu. Dlouhodobé nečištění zubů by tedy nemělo vliv pouze na vaše ústa, ale i na jiné části těla. Proto moje rada na závěr zní: čistěte si zuby. Zabere vám to jen pár minut denně a podpoříte tím vaše celkové zdraví. Zlatou střední cestou je čistit si zuby dvakrát denně, vždy ráno a večer, ideálně po dobu, dokud nedocílíte perfektního vyčištění každého jednotlivého zubu. Obecně se uvádí zhruba ty 3 až 4 minuty. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.